Ahoj, jmenuji se Martina Konečná a jsem ředitelka tanečního studia No Feet a samozřejmě taky učím step a jazz. Nic jiného vlastně učit ani neumím, ale step a jazz mám ráda a učím už dlouhou dobu. Začínala jsem stepovat, když mě bylo asi 10 let, od té doby mě to nepustilo a jazz jsem začala tancovat asi 15 a od nějakých svých 14 do 15 let právě připravuju choreografie a učím. Kromě toho v Novi pořádáme taky mezinárodní stepařský festival, kde zveme různé zahraniční hosty a stepaře, abyste se mohli učit od nich. A tím právě i já čerpám jednu inspiraci, aby choreografie a čísla, která dělám, měly stále nějaké nápady. Věřím, že mě to bude bavit i dál, tak jak mě to baví doteď. A budu se těšit na všechny, kteří projdou mýma rukama.